Česko-uzbecký zápasník Makhmuradov podepsal smlouvu na další, už třetí zápas v nejprestižnější MMA organizaci světa, UFC. V březnu se v Brazílii utká se 14. mužem žebříčku středních vah. Muradov má za sebou dva zápasy v UFC a oba vyhrál. Ten druhý navíc ukončil před limitem. Teď ho čeká Brazilec Antonio Carlos Junior, který bude mít výhodu domácího prostředí. Gala večer se bude konat 14. března v hlavním městě Brazília. Poprvé v historii se mistrovství České republiky v cyklokrosu uskuteční v Jičíně a trať, která povede vojenským prostorem, zavede závodníky dokonce i do atomového krytu. Vyhovovat by měla trojnásobnému šampionovi Michaelu Borošovi. Vítěz si zajistí místo na mistrovství světa. Bojuje se o ten mistrovský dres, což je pro všechny velký lákadlo. Uvidíme, nikdy jsem tam nezávodil, nevím, co mě čeká, ale to brzo uvidím. Anglický ligový pohár má dnes na programu jedno z nejslavnějších derby planety. Manchester United versus Manchester City. Pikantní semifinálový zápas Carabao Cupu můžete sledovat živě od 20:55 na Nova Sport 2 a Voyo.